22. březen je den, kdy si Krelupy připomínají smutné výročí bombardování Krelup. Zároveň je to datum, kdy paní Švecová slaví své 70. narozeniny. Tyto informace jsou poněkud neúplné, pokud nedodáme fakt, že paní Švecová je rodačkou z Krelup. Jak když jsem se narodila, tak se všichni tady v okolí zvěděli, že mám 22. března narozeniny, že jsem se narodila, říkají mi bombardička. V jaké fázi náletu jste se narodila? Tak já jsem se narodila 22. března v 7:30 ráno a v 1:30 bombardovali Kralupy. Byla jsem snesena s maminkou do sklepa, protože se báli, aby to nezasahalo i náš dům teda. Ta jsem byla snesena do chladíren, kde bylo minus 15 stupňů a tam jsme s maminkou prožili nálet. A z které části Kralup jste? Z Lobečku. A zasáhlo vás to tedy přímo? Ne, náš barák nezasáhl nic. Bylo to za vodou. A vy nám tady můžete ukázat místo, kde jste přímo bydlela? Ano, ano, narodila jsem se přímo tady v tom, na této místě a na této teďko stojí věžák 12. poschodový, tam stál dřív náš barák. Jako řeznictví. Když jste říkala, že s vámi maminka byla první hodiny ve sklepě? Celý nálet. Ne, první hodiny. Celý nálet jsem prožila ve sklepě. Jak se to tedy řešilo s hygienou nebo s organizací? Tak to si moc nepamatuju, ale no, mně u toho byla babička a nějaká porodní asistentka, to nevím jaká teda. My víme, že kostel sloužil po náletu k jiným účelům. Jste pokřtěná? No, pokřtěná jsem, našla jsem fotku, ale ne jako v kostele, protože kostele jsem se dozvěděla, že byl asi 3 měsíce zavřen po náletu, tak tam to nešlo, ale byla jsem asi křtěná u Českobratrské církve začátkem dubna. Někdy nás bohužel štěstí potká v neštěstí. Důležité ovšem je, že tenhle příběh měl šťastný konec.